povídej. Adamku. Adamku. Ahoj. No ahoj, no povídej. Řekni Adámek. Adámek si. Že jo. Papaš ručičku. Jo, papaš ručičku. Adámku. No, nepověz. Povídej. Zlatíčko. Je dobrá, jo, ňam. Já potom taky ochutnám kousek. Já potom taky kousek ochutnám. Jo? Tu tvoji sladkou ručičku. Aha, no jo. No jasně. Aha, no povídej. Aha. Jo. Že jo. No jasně. Budem si povídat. Budem si povídat. Že jo. Budem. No. Ty má pusínko. Budem si povídat. Že jo. No. No vroučku krásnej. No miláčku. Určitě, že jo. No jasně. No vroučičku. Krásnej jsi, překrásnej. Jo. Řekni, já jsem Adámek. Adámek. Že jo. Adámeček. Koblížek. Jo. No, nepověz. No, nepověz. Aha. Je. Ty kuřátko. Kuřátko. No kukuť. No kukuť.